Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuky a zdravím vás u dalšího videa z Clash Royale. Dneska se podíváme na update, který přijde do Clash Royale 6.1. Pokud tedy kliknete na ikonku News Royale, tak se vám zobrazí informace o updateu, který přijde. Bude to tedy nová challenge, která už tu ale jednou byla a hned si řekneme o ní bližší informace. Bude se jednat o Double Elixir Challenge. Tu si zatím můžete zahrát, zatím jen s kamarády a pokud kliknete na to go, tak vás to přesune rovnou do chatu a pokud kliknete na to friendly battle, tak si můžete tady nastavit, že chcete double elixir challenge, což je teda super a za chvíli si to určitě zahrajeme a já vám to teda ukážu. Teď se ale přesuneme do sekce, kde jsou ty turnaje a challenge a jak můžete vidět, tady už je odpočítávání startu tý Double Elixir Challenge, která bude trvat 3 dny. Bude to ale trochu jiná Double Elixir Challenge, než byla minule, protože bude stát 50 gemů a hlavní výhra bude 11 000 goldu a 550 karet. Pokud nevíte, co to Double Elixir Challenge je, tak já to hned vysvětlím. Je to v podstatě normální bitva, do které si zvolíte libovolný deck a jediný rozdíl je v tom, že rychlý elixír je tu od začátku hry. To znamená, že dostáváte dvakrát více elixíru už od začátku hry. Pokud ji budete hrát, tak musíte zase 12krát vyhrát jako v normální challenge, abyste získali hlavní výhru. A pokud 3krát prohrajete, tak se tedy prohráli úplně a musíte si koupit challenge znova. Samozřejmě vám to karty sníží na tournament standard. Jak tournament standard funguje, to teď nebudu vysvětlovat. Tak jo, teď si samozřejmě můžeme ukázat, jak taková challenge vypadá. Tak jo, už jsme v nějaké bitvě a mám teda svůj normální deck a popřejem teda nepříteli good luck a dáme dozadu Ice Wizarda, dáme třeba tady i tohle a Elite Barbary na Hoga a docela jsme mu to rozbili a uvidíme, jak on na to zareaguje. Giant se nám úplně nepoved a budeme potřebovat určitě bez toho Fireball. Takže bum. Dobrý, můžeme tady i zapnout tady to, oba je najednou. Krása. Tak jo, možná se tam mohl hrát ten graveyard. A zatím to vypadá docela dobře. Jak víte, elixíru máme opravdu hodně, takže se nám docela daří. Čím víc elixíru, tím je to víc super. A si dáme teda Gianta. Hop, dal Elite Barbary na tuhle, na pravou stranu. A já jsem naštěstí ještě na poslední chvíli stihrát ty svoje, který mu to skantrovali a teď dáme graveyard tady takhle doleva. Dal jsem ho docela blbě, ale i tak dost bude fungovat. Tenhle zap byl úplně zbytečný, ale zatím vyhráváme, je to 1-0 pro nás a jak víte, ten double elixir je s tím mým deckem podle mě určitě super. Neříkám, že můj deck je nějaký nejlepší na světě, ale určitě je s tímhle deckem rozhodně super. Tak jo, nějaké důvodu jsem dal Fireball, já mu právě díky tomu teďka můžu dát sem tohle, a je. Tohle nejpadá dobře, dobrý, ještě si jsme to odklonili. Teďka zapneme tady ty skeletony a dáme sem ještě graveyard a to by tu taverku mělo už v pohodě dodělat. A ano, poznal, že je docela frdeli, takže řekl good game. A dáme ještě sem Gianta a vypadá to, a že tenhle týpek půjde na 3. Takže tak dám Skeleton Arma na Ice Glam a nebyla zrovna to nejlepší řešení, ale já myslím, že i tak máme už vyhraný good game a teď jste teda mohli vidět, jak to vypadá v bitvě Double Elixir Challenge. Tak jo, to by bylo vše k tomuhle videu, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like. Pokud se vám líbí i moje celková tvorba, tak určitě dejte odběr a zatím čau.